co pak to tam je? Nuno, podívej. Ale ty postilce, jenom tady má pití, podívej. Dej mu napít trochu. No pusinky, no. A tady, když dáme, mu vyrobíme babička peřinky, tak tady bude spínkávat postilce. Co na to říkáš? Mlíko. Mlíko pije, že? No, ukáž, dáme ho je tam miminko. Trochu. Je to miminko, teď dáme ho trochu spínka, dej mu tu lahvičku vedle něho. Ty mi nařízeň, aby se napil. Tak. A tady má se kouká, že si spí, tady tudy. Podívej se, spínka, koukni, vidíš ho? No. Spí, že? Tak, a tady...